Takže pozor. Takže máme 2 minuty do půlnoci, je 23:58. Jo, jsme v Harrachově, kdyby náhodou nikdo nevěděl. Jo, jdeme ven, je to přesně za 23:59. Všichni jsou úplně naspídovaný, já si ani nestihnu tu bundu. Chceme vidět na hodiny! A pak to bude mazat. Takže je to tady. Máme právě asi tak, teď je minuta. Já jsem to na spánek nevidím. Tady asi 1 milion lidí. Ať je celý rok 2010 aspoň takhle. Ano, jsem tady. Jo, tam. Natáčíme pro YouTube. Už je 12? No. Tak super, Happy New Year. Já spadám. Je to hrozně klouže. Takže tady to je Silvestr v Harrachově, na Českých horách. Co vám se to užíváte stejně v touto chvíli jako já. Je to fakt bomba, jsem úplně hotový, je mi koster jako prase, ale prostě hodně bomba. Takže prostě Happy New Year a šťastný nový rok 2010 a doufám, že bude lepší než ten předešlej.